Chris Walker je dalším protivníkem Outlastu a jeho DLC v Histleboru. Moje jméno je Soukr a dneska si řekneme, kdo to vlastně je a jaká je jeho celá historie. Taky ohledně mého Discord serveru, už není můj a můžete ho v klidu opustit, jelikož se tam už se mnou zkrátka nesetkáte. Pokud budete chtít, můžu udělat nový, další server, jen pro vybraný jedince, aby se tam nestalo samozřejmě to, co s tímhle server, protože nechtějte vědět, co se tam dělo. Ale záleží na vás, ale do zdržování, teď už jdem na video. Chris Walker byl původně policejní voják a několikrát i cestoval do Afghánistánu. Po návratu nakonec spolu s dalšími vojáky byli posláni na kliniku psychiatrie Spindletop v Texasu kvůli posttraumatické stresové poruše, kterou měli. Nakonec Chris Walker začal pracovat u Markov jako dozorčí Spindletopu, nevím. Chris Walker se choval dost jako dítě a moc to ani nenamluvil, ale měl nadlidskou sílu. Po tom, co doktor Claymore do své terapie zahrnul i arabskou kulturu, tak se Walkerovi zlomila psychika a zabil tak 3 vězně a všechny vojenské veterány. A následně utekl. Zde jdou na scénu opět Markov agenti, zase dávám celý video o nich do karty. Jejich cíl byl vyřešit všechny problémy, které by mohly způsobit dost velký problém Markov, a včetně toho, že je právě Chris Walker na svobodě a zabijí si svoje oběti, jak se mu zachce. Po každé oběti usekne hlavu a odnese si ji domů jako trofej, to můžeme vidět v samotném Outlastu, kdy hráči utrhne hlavu. Proto co agenti Paulové přijeli k němu domů, nebyl doma, ale našli několik chladicích boxů a jeden byl ještě prázdný. Proto čekali, že přijde s poslední hlavou domů a následně ho tak chytí. Podobně našli jeho hračku vycpané prase. Což můžeme slyšet v samotném Outlastu, když někdy vysloví prase, protože hledá svoji hračku. Když Walker přišel domů a viděl, jak jeden agent má tu hračku v ruce, agresivně zautočil na agenta. Paul několikrát vystřelil mu do hlavy a dost ho zjízvil, ale toho nezastavilo. Následně co Walker rozeběhl za Paulem a vyhodil ho z okna, Paulína ho zrazila autem do bezvědomí. Nakonec stejně jako na ostatních začali na Walkerovi dělat pokusy. Stejně jako u Traegera z něho udělali absolutní monstrum, jelikož si tam i z úzkosti roztrl nos a rty a taky si tam vytrl obočí, protože podle něj pak může lépe vidět. A samozřejmě díky morfogenního motoru brzy zmutoval. Taky je možné, že se Walker objeví v Outlastu Trials, jelikož se jedná o nejstarší subject. Co nacisté v roce 1945 se snažili udělat neporazitelný vojáky a někdy okolo tohoto roku se bude i odehrávat právě Outlast Trials. Takže tohle bude vše pro toto video, doufám, že se vám líbilo, díky moc Daniel X, dtepko.cz, Jacob Second, Trashy Adam a Fenzy, že podporují tento kanál. Pokud se chcete k ním přidat, vedle tlačítka subscribe je tlačítko připojit se, dostanete nějaký výhody a do dalšího videa zatím, čau.